Já jsem pirát a tohle je kůrovec. Kůrovci teď dělají v lesích velké problémy a piráti je chtějí řešit. A chceme je řešit na schůzi poslanecké sněmovny. A aby to jednání nebyla fraška, sepsali jsme otázky dopředu a pošleme je všem, kterých se budeme ptát. Jestli vás otázky zajímají, klikněte si na odkaz v textu u videa.